Dobrý den. Dnes vám chci představit dům v Brandýsku u Kladna, který stojí na hezkém místě, je úplně nový a má příjemnou a praktickou dispozici. Jmenuji se Ládi Jandáček a už se nemůžu dočkat, až vám to tu představím. Tak se na to pojďte se mnou podívat. Brandýsek je obec ve středních Čechách. Leží 6 km severovýchodně od Kladna a první zmínka o obci pochází z roku 1345. Jsou zde obchody, škola, školka, pošta i lékárna. Dům jako takový stojí na hraně kopce a nabízí vám hezký výhled na celou obec a do okolí. Parcela je 900 metrů velká, rohová a tak budete mít plot pouze s jedním sousedem. Osobně myslím, že poloha pozemku je jednou z největších výhod. Hlavní terasa a zahrada je položena na jihovýchodní stranu domu a plynule navazuje na obývací pokoj. Dům je bungalov s dispozicí 4+KK, má dvě koupelny, technickou místnost, kumbál a garáž. Celková podlahová plocha je 126 metrů. Dům je postaven tak, že hlavní obytná část je na jižní stranu s výhledem do krajiny a je zde dostatek světla po celý den. V kvalitní kuchyni od firmy Dan Kuchen se vám bude dobře pracovat a díky propojení s obývacím pokojem nestratíte kontakt s rodinou. Krb v obývacím pokoji vám pak vytvoří příjemnou atmosféru plnou rodinné pohody. Hlavní ložnice je orientována na stejnou stranu jako obývací pokoj a má k dispozici svoji koupelnu s toaletou. Ostatní pokoje a druhá koupelna jsou orientovány na severozápadní stranu. Dispozici si můžete prohlédnout na plánku nebo ve virtuální prohlídce níže. Pojďme se podívat na technickou stránku domu. Dům je cihlový a zateplený. Okna mají 3 skla v hliníkovém rámu a na střeše jsou pálené tašky. Je zde napojení na obecní vodu, kanalizaci, dále na plynovod a elektřinu. Věcí, kterou je potřeba dobudovat, je zahrada. Je tu příprava na bazén a projekt k zahradnímu domku. To, jak zahrada bude ve finále vypadat, už necháme na vás. Faktem však zůstává, že si můžete koupit hezký rodinný dům na pěkném místě a to jsou podle mého parametry, na kterých záleží. Pokud si to myslíte také, tak se budu těšit na naší společnou prohlídku. Zatím se mějte moc hezky.